Čau lidi, zdravím vás Spiderboss s Deraklejsem. Čau lidi! U multiplayer serveru. Hej, pojď tudy! Spiderbossy! Počkej, ale tamhle je les a trošku... Jo, šuker, mám beru! trošku větší lagy. Ne. No, mám trošku taky větší lagy kvůli tomu, že po nás jde horda zombíků. Dane, kde jsi? Za tebou je Spider. A že ty jsi Spiderboss, tak ty bys mu měl vládnout. Bacha! Ať jde do tebe, já jdu zatím na ty dřevo. Jsi hýzl. Budeme bydlet asi spolu, co ty na to? No, kdybys chtěl jinak bydlet dvoje, to bychom už rovnou mohli hrát oba dva single. Na co teda hrajeme multiplayer, když nechci bydlet spolu, ale. Já chci bydlet. No tak vidíš, ale proč to navrhuješ? To je snad jasný, ne? Viděl jsi nějaký let's playery v mulťáku, že by nebydleli spolu. Jo. Já teda nikdy. Já jo. Lidi, napište do komentářů, jestli jste viděli nějaký let's playery, který nebydleli při mulťáku spolu. Napište jejich jména. Prosím. Ty vole, to jsou lagy. Já nemám takový lagy a natáčím. Jenže já to mám na far. Já taky. A já vlastně ale nemám, já mám to Optika. fancy, ne, já mám fancy, ne, počkej. Co já mám? Fast. No, já mám fast, nemám fancy, takže grafiku mám nejnižší a tam si to ještě našel. Ty vole, to vůbec nejsou lagy. To mám úplně plynulý. Já občas taky jakože. Tak teď jsem to totálně úplně pořešil. Já jsem si dal úplně na něžnější grafiku, aby jsem neviděl přes to listí. Víš co? Hej, ty konc mi to jde totálně plynule teda. Taky, ale Dané? Někdo se připojil. Tak to je fail. Lidi toho si... No neřeš to, hele, neřeš to Jo, prostě. jo, nevšímejte si toho chlapíka. Já potom ještě... Je tu nějaký OP. Kdybych byl OP, tak ho kiknu. Když jsme byli. Počkej. Ty vole, co jsem mu napsal? Jenže jsem majitel. No jasně. Dělej, piš si jeho jméno! Lidi, takový failko. Takže to si nebudeme všímat. Toho si nebudeme všímat, když tak to. Mám to. Protože jo, zrovna se lesnu. Hej, dej místo toho jíhl. Hej, dej místo toho, jak byl ten Filus, No. 24, tak místo toho i dej L. Plus, jo. Plus 24. Dané, absolutně nevím, ale kde seš, víš. Když jsem tady, vole. Jo, aha. Tak pojď za mnou. Budeme mít dům někde poblíž. Víte, proč jsme si zapsali jeho jméno, lidi? Protože tady není registr a můžete se připojit klidně i za admina a rozbombardovat server, co už jsme udělali. A bohužel fakt vám jakože Neposleme. Jedině kdybyste škemrali. Nebo víte co, když nám pošlete 50 korun, tak vám napíšeme IPčko. No, tak to fakt nikdo nebude. A ty takový plný seznam, ne úplně. Bacha, creeper! No ty jsi dement. Ježišmarja. Ale víš, že bychom se to museli rozdělit. Mr. Creeper!
Já se nechci, naštěstí. Kde tu TP? Zkus se ke mně potnout. TP a napiš, anebo TP. TP a spider. Nebo nemusíš říkat, nahoře se píšeš. Portl ses! Nejde. Tak napiš tohle. A sebral jsi ty věci po mně. Jo. Zkus napsat tohle a když to nepůjde, tak napiš. Nejde. Čeky, víš Ne, co? počkej. Jsem rád, že ty konce připojuju za jeho jméno, ale fakt jako... Za jaký jméno? Za jaký jméno? Za moje? Ne. Bohužel udělat... Jsi admin? Zkus to. Ne. Kecal. Ale to bych mohl rozhodnout. Prej, že je hlavní admin, to prej. Ale akorát, že má pěkný skin. No to neřeš, běž zpátky za Drakvejse, okamžitě. Tak běž na Spavon. No, ty vole. Spaven. O, a kdyby tady nějaký byl, viď? Já se asi zabiju taky, nebo já nevím. Ne, čekaj, já za tebou zkusím jít. Ale já jdu už naproti tobě zase. Musíme se nějak potkat. Stůj, běž pořád, no, nebo stůj, já vím přibližně, kde to bylo. Protože jsme šli pořád rovně. Přibližně, kde to bylo. No, protože jsme šli pořád rovně, víš. No, pořád rovně, ne, no. Šli, já si to pamatuju. Já zkusím jít do toho Ne, lesa. nikam nechoď, stůj, já vím, já už jsem skoro u tebe. Já znám cestu. No, já už jsem u tebe, už jsem u spavnu, počkej. A kde jsi, kam jsi zmizel? Jsem tam, jak jsem se tě ptal poprvé, kde seš? Tam teď jsem. Aha, počkej, no, takže já musím jít do toho Tak lesa. tam běž, vole. No, tak vidíš, tak mi neříkej, vole, že tam nemám chodit. Akorát já jsem se teďka absolutně v tomhle se ztratil. Když jsem aspoň viděl nějakou ty vole, creeper. Když jsem aspoň viděl nějakou, tam je něco, nějaký hořící zombík. Kdybych viděl taky hodící. Jestli někde, Ty jsi někde v poušti, jakože. no, já jsem někam úplně totálně. Hele, kráva na strom.